Přátelé, děláme zcela neformální reportáž z místa, kde jsi v Paříži anebo ve Stockholmu. Tady podle Lucky to vypadá jako, že spíš severská, to bude nějaké nordické. Každopádně i ten obklad vypadá docela seversky a prostě hezky. A před chvílí tady proběhlo setkání, jedno z dalších, kde účastníci řeší oázu lásky a pravdy? Ano. Lásky a pravdy. A harmonie. Takže to bude mít tři slova, jo? Nebo ještě víc. Oáza... To nevíme. To jako... Protože Viktor tam má oáza lásky a pravdy, ne? Lásky a pravdy, asi ano. Oasis of love and true. Jo. Já nevím pořád anglicky, takže to možná říkám trochu blbě. Říkáš to dobře. Ale ty jsi říkal teda, Mirku, že vy jste ještě dávno před Viktorem, jste byli hlavní tahouni ty a Lucka, chápu to dobře? S Luckou intenzivně od července hledáme pozemek, protože máme s Luckou stejné vnímání toho, jak bychom byli rádi, aby to bylo. To znamená, byli bychom rádi, aby to bylo pro vědomí lidi, kteří dokážou už mít své ego pod kontrolou a nepřipoutávají se tolik ke svým mysli, a zároveň to jsou lidi, kteří dokážou nabídnout něco svýmu okolí, to znamená lidem kolem sebe. A jsou to lidi, kteří už nejsou v tom stavu, kde by měli zapotřebí nebo si mysleli, že musí někomu pomáhat, ale spíš lidi, kteří to baví, kteří v tom vnímají nějakou pestrost svého života a vlastně uvědomují si, že je jim v tom dobře, že to příjemně vibuje. Mm-hmm. A co bys řekl tady, jaký kamarád Roman řekl, no jo, oni jsou bohatí, tak si můžou dovolit duchovno, ale já jsem chudej, tak nemůžu. Co bys na to řekl? No... Já jsem chudej, takže nemůžu. Já si myslím, že to duchovno vůbec, nebo takhle, ono vlastně duchovno žádný neexistuje. Duchovno jsme se vytvořili v naší hlavě. Ono všechno, co je v přítomnosti, tak je tím duchovnem a zároveň není duchovnem. Takže to je nesmyslná otázka, ale všechno štěstí, veškerá láska a veškerý to nej v vozovkách je daný jenom tím naším nastavením, to znamená tou naší myslí. Pokud se budeme připoutávat k mysli a budeme si myslet, že nás něco dělá nešťastnými, tak nás to bude dělat nešťastnými. Pokud tu mysl pustíme a nenecháme jí být a nebudeme se k ní připoutávat, tak budeme šťastní. Protože to neštěstí vytváří ta dualita. Vlastně to, že si myslíme, že nejsme jedno. Všichni jsme jedno, tady a teď. A nic není víc. A on říkal, prostě oni jsou za vodou, třeba ten Mirek nebo tak. Prostě má přehled, má zkušenosti, vzdělání, dobrou práci, ale já prostě jsem, říkal ten kluk, jo, já prostě řeším nějaký brigády, teď tam má nějakou brigádu s knížkama a nemám prostě na to prostor, jsem ve stresech, musím řešit, jestli prodám knížky. No ale já právě třeba proto, že mám tady tu fázi za sebou, kdy jsem si vlastně zažil ten život v té hojnosti a vlastně tu možnost mít všechno, co bych sem chtěl, tak jsem si vlastně díky tomu uvědomil, že to není to, co by mě dělalo trvale šťastným, a naopak to své vnitřní štěstí hledám v tom minimalismu, v té nějaký klidně maringotce nebo v jakýkoliv dřevěný boudě, kde budu bydlet někde v lese, kde budu moct cítit ten život naplno v tom čuchu, v tom hmatu, v tom zraku, a vůbec to pro mě není o penězích, jako tu boudu. Pojedu tam někam do Hrbachu, nakoupím si tam plnej vozík dřeva, kolik mě to bude stát? 30 tisíc, já jsem schopný si tu boudu postavit sám, takže jako vůbec nevnímám, že by to bylo o penězích. A právě v tom málu mi bude nejlíp. A to už jsem pochopil a zjistil, a myslím si, že mě v tom hodně pomohlo právě ta možnost toho výběru, prožít si to i tou fází, kdy jsem vlastně měl možnost si koupit všechno, ale věděl jsem, že mě to šťastným neudělá. Věděl jsem, že to nepotřebuji mít všechno. A teď nechci nic a jako je mi v tom dobře, no. OK, ta odpověď mi přijde docela uspokojující. A pojďme k Luce. Ty teda jsi to dělala nejdříve s Mirkem hlavně sama, jakoby tuhle rozvíjení té myšlenky, té oázy, nebo i ostatní už tam u toho byli? Ne. Postupně. Postupně se přidávali? Postupně, třeba dneska vlastně Alička, to vidím osobně poprvé. Eliška. Alička. Alička, pardon, omlouvám se. Alička ze Skotska. Alička ze Skotska. To má znám už tak půl roku, ale vlastně ta myšlenka, ona vznikala tím, že vlastně já už něco takového dělám na držkové. A vlastně mě Mirek přišel do cesty, když jsem dělala takový týdenní pobyt. Vlastně, že někdy pracuji s lidma na takové chalupě, kde děláme různé meditace, a tak se setkáváme u ohně a
relaxujeme. No a vlastně ten můj pobyt na té Držkové končí, že ta Držková se vlastně před dvěma dnama prodala. Takže na Držkové si dostala Držkovou. Po Držce. Jo? Jo. Perfektní lekce pro život na Držkové. Jo? A vlastně tam se mi otevřela ta cesta, že začali jakoby za mnou jezdit lidi. Dostala jsem různě po Držce. Ty jsi tam dělala terapie tmou hodně, že? Pobyt ve tmě, no. Jako a... si dělám srandu, jakože byly to krásně velmi silné zkušenosti právě, jak ten život mě dal třeba tu tmu, to nebyl vůbec nějaký můj nápad tam tvořit tmu, najednou to tam jako by přišlo, ta myšlenka zrealizovala se, dělala jsem teďka 2 roky pobyty ve tmě a různé třeba kutní chýše a tak, ale tím, že vlastně Hanička, s kterou žiju, tak vlastně teďka jde zpátky do města, Držková končí a já jsem měla prostě jakoby vnitřní pocit, že bych chtěla v tom pokračovat na nějakém místě, ale s dalšíma vědomýma lidma vytvořit prostor, kde by za náma lidi mohli jezdit, třeba i přespat. A my tam třeba vytvořili tu tmu, setkávání, třeba nějaké workshopy, nějaké besedy, divadlo, hudba, ale ať je to zpřístupněné pro lidi, kteří chcou na sobě pracovat. A říkala jsi, že máš hlavní podmínku bez alkoholu a drog. Chápu to dobře? Ano. OK. A masožravci jsou vítáni nebo ti ne? Hodně. A i kuřáci, když chcou, a je to jejich nějaké... Ten alkohol tam mám z toho důvodu, že třeba já ho nepiju, ale když tam třeba bude někdo, kdo ho pije, tak ať si klidně ten život jako má s tím alkoholem, ale nepotřebuju právě někde u ohně, aby se to tam hrozilo v nějakých drogách. V ožerávačku. No, a to prostě na nějaké jakoby lehčí úrovni. To cítím já stejně s Luckou. To já také nechci, nepiju alkohol. Vím, co mě v životě alkohol způsoboval. Vím, jak jsem byl hrubej, nebo jak jsem vlastně ztratil jakoby ten kontakt s sebou samým a uvědomil jsem si, že vlastně i když jsem pak přestal pít a byl jsem s lidmi, kteří byli pod vlivem alkoholu, tak se mi tam necítilo dobře, protože jsem měl pocit, že nemluvím s těma lidma, respektive s jejich dušema nebo s jejich bytostí, ale mluvím prostě s tím alkoholem, jako s tím duchem toho alkoholu. No. Takže tady v tom s Luckou souzníme jako ve spoustě jiných věcí. Tak právě že jsem do toho skočil. Mně se prostě líbí, jak třeba to měl ten Eduard Tomáš s tou Miloš, měl nějakou chalupu, kde za něma jezdívali hledači té pravdy. Jo? Ano. Vlastně to je pro mě úplně srdcovka, vlastně mít ten prostor, aby tam mohl přijet někdo, kdo vlastně třeba má nějaké otázky nebo nám něco řekne, místo setkání. A do toho, aby tam vlastně se mohlo klidně něco tvořit ve stylu fakta, hudba, nějaké umění. Aby to bylo v lese, u vody. A pak se teda přidávala postupně Alička. Mě zaujala tahle myšlenka, když si dávno jsem měla něco takové, něco takového v hlavě. A přes jedno krásné video jsem se dostala na Luci a kontaktovala jsem jí. Přes to země? Hovory ze země. Hovory ze země. No, zdravím Marka a Dominiku, na ty se těším. Taky potřebuji potkat. No, a proto jsem tady dneska. A dneska poprvé tedy vlastně osobně, fyzicky, protože jsi relativně zdaleka. Přesně. Nemá to zdálku nic, ale nastala doba, kdy jsme se měli potkat. A ty jsi přiletěla letadlem? Letadlo. Yes. Z Edinburgu. A jak se ti teda ta myšlenka líbí? Jak bys v ní chtěla pokračovat? Líbí se mi moc. Ten západ se mi líbí. Takže bys třeba opustila Edinburg? Opustila bys třeba Edinburg? Ne, o tom to není. Že bych chtěla někde něco opouštět a někde něco nového vznikat, určitě ne. Ale chci mít jinou aktivitu, než co mám tady mluvit. Yes, takže bys třeba jako sem občas přiletěla. Třeba bys tady pobyla 2 měsíce v té oáze a tak. To se všechno uvidí, tak. Tak měl to aktuálně jsme o tom také hovořili. A takže ta myšlenka se ti líbí a vlastně co bys tam třeba ty preferovala, nebo co by tam pro tebe bylo důležitý? Taky ta voda, nebo... Ano, definitivně. Příroda, voda a ta harmonie. Mm-hmm. Takže pod tím slovem harmonie se mě ukrývá souladu všechno se vším. A česká příroda ti nějak imponuje třeba víc než v tom Skotsku, nebo to o tom není? Jo, to o tom není. To se nedá ani srovnávat. Ta země je tak rozmanitá, překrásná, že každý kot má svý. A máš nějaký typy v Čechách, kde by to mohlo být pro tebe třeba ideální? Třeba ta česká Kanada, nebo... No, mě napadnul sever, protože tam víc to znám, takže mě tam napadly nějaký místa, ale nevím o ničem konkrétním. Takže...
Mm-hmm. Chtěla bys ještě k tomuhle tématu něco říct? Chtěla bych říct, že jsem moc ráda, že jsem tady, mm-hmm. že se tohle setkání uskutečnilo. A těším se na další videa, která budou už konkrétnější z našeho tvoření. Takže zdravíme. Zdravím. Aličku. Alička z Edinburgu. A máme tady dalšího člena týmu, nebo týmu, skupiny, kmene, možná lepší, protože tým to je tak hnusný slovo korporátní, dalšího člena komunity, kolektivu. Ano, kolektiv, to je ze studenky? Ano, ze studenky. A je to Tomáš. No já jsem se tady dozvěděl tohle projektu už Lucky. U Lucky jsem byl asi před rokem na takovém týdenním pobytu na chatě s dalšími lidmi, kde jsme meditovali a trávili krásný čas. No a pak bude ještě další věci, které se děly. A byl jsem u Lucky ve tmě, takže i tam potom jsme se vlastně bavili o téhle možnosti. Mně se tady tohle líbí. Souzní to se mnou, protože tvořit a nebo sdílet prostor s lidma, kteří chcou vlastně rezonovat s ostatními a nějak vést tu naši cestu k tomu, ať jsme šťastní. No. Takže myslím si, že když tam my budeme takhle fungovat, tak lidé, kteří budou chtít to samé, tak přijdou a co pak se už bude tvořit konkrétně, to se uvidí. No. Určitě to má Lucka a nějaké já třeba, mi by se líbilo bubínky, štěstí třeba, hraní, muzikoterapie, pracovat nebo dělat sobě lidem radost. No. Muzikoterapie. To dělal hodně takový jeden pán, co teď zemřel nedávno. Možná to víš, ten on dělal i zen. On se jmenoval. No to nevadí. A dneska teda vlastně držíš půst. Bylo pro tebe těžké, když tady byla taková opulentní hostina, to držet? Teď jsem polkul, že jste viděli. Jako... po těch... Já už půst držím každé pondělí asi 4 roky nebo kolik. Teď jsem k tomu přidal čtvrtky. Takže mi to nedělal problém. A ocenil jsem, jak to bylo pěkně jako nazdobeno, jako užil jsem si jako vizuál, jo. A chuť to teda musel někdo jiný, no. Nedělá mi to problém. Vlastně první větu, kterou jsem tady slyšel, bylo, já říkám, já bych taky měl, abych zhubl, a ty si tuším říkal, o tom to není. Možná jsem se přeslech? Je to pravda, no. Tak půsty nejsou podle mě jako primárně na hubnutí. Je to spíše za mě o vyčištění třeba organismu, aby si ten žaludek odpočil a odešlo z těla to, co tam je dlouho a pak se člověk cítí lépe, že já ráno, když cvičím, tak se zvednu na hrazdě dvakrát víc, než po tom půstu, než když člověk jí, že? Takže to tělo je opravdu má víc energie. Mm-hmm. Takže vlastně s nima chceš spolupracovat dál? S Mirkem, Aličkou i Lenkou. Já vím, že jsi ludská, jsem to řekl schválně. Jestli zareaguješ. Ty bys ani zareagovala, ty bys to nechala v pohodě, ne? Klidně mě říkej, Lenka. Jak chceš. Tak třeba Lenka Lucka, že abych to člověk se nepletlo, tak můžu obojí. Yes. Yes. Může být. A vlastně, Mirku, tohle teda, to je to jádro toho týmu? Tíhle čtyři? Vy čtyři? No, jako nechtěl komunity. Zase nějak nálepkovat, soudit, protože samozřejmě v průběhu toho našeho hledání jsme potkali Viktora, s kterým jsme... Pátý. Kterým jakoby hodně souzníme, hodně v nás rezonovalo to, jak ty věci vnímal a jak chtěl vlastně to samé, co my. A teď vlastně k tomu jakoby se dostal ještě ten příběh toho Martina. Každopádně my jako nevíme, jestli jakoby postavit komunitu na nějakým
jakoby na nějaký nerovnováze vyvolaný tím, že budeme uctívat nějakého člověka jako boha a tím vlastně ostatní, protože všichni jsme jedno z mýho pohledu, a tím vlastně ostatním jakoby přisuzovat nějaký místo jinde a už vlastně vytvářet tu dualitu, vytvářet to utrpení, tak nevíme, jestli je to skutečně jakoby ten zdravý základ, na kterým bychom to chtěli postavit. Takže jsme teď ještě jakoby v takovým vlnění se nebo v takových jakoby příjemných energií, kdy se snažíme to ještě s klukama doladit, jestli jakoby to s nima, ten náš pohled bude rezonovat a budou nějakým způsobem jakoby chtít se třeba vzdát nějakého toho svého jakoby očekávání, že to bude nějaká podobná muji komunita, kde budou proudit davy a stovky a tisíce nějakých přívrženců, protože jakmile něco vytváří člověk, jako nevím, jak, já se nechci hlavně pouštět do nějakých jako názorů, protože ty názory já vlastně stejně vidím z toho pohledu nad těma názorama a myslím si, že jako nechci lpět na tom, co si myslím, a je lepší si nemyslet v některých situacích nic. Uvidíme, jak se to vyvine. Dneska jedeme do Českých Budějovic, do ateliéru čajovýho, kde se s Martinem a Viktorem setkáme, takže budeme vnímat s Luckou a cítit v sobě, jak to na nás bude dál rezonovat, nebo jak se to v nás bude projevovat, ta celá situace. Zítra se jedeme podívat na pozemek, na krásný velký pozemek v České Kanadě, a vlastně byl bych rád, kdyby to bylo všechno v jednotě, kdyby to bylo všechno jako tak, že tam nejsou žádný potřeby ega a individualismu, ale aby to všechno, co budeme tvořit, spělo k jednotě, protože v té jednotě z mýho pohledu, v té přítomné jednotě je právě to neutrpení. Tak to vnímám já. A je teda ten Martin Baťka probuzený, seberealizovaný Buddha? Jo, po mně odpovědi na tyhle otázky, já to nevím, já jsem v boží bázni a zcela vědomně si uvědomuji svoji dokonalost ve své nedokonalosti, protože prostě moje kapacita není taková, abych něco věděl na 100%. A vím, že nic nevím, prostě jednoduše, jako můžu se mýlit, můžu i některé věci blbě cítit. Každopádně to vnímání, které vnímá moje tělo, je zpravidla správný. Takže jako nemám kapacitu na to, abych se k tomuhle vyjádřil. Pokud se budeme bavit o mně, tak tu kapacitu mám, ale nedokážu jako vnímat a cítit za někoho druhého. To ví jenom Martin, jak na tom je. A Martin to popírá v podstatě, nebo říká, že je normální člověk, což se mi líbí, protože všichni jsme normální lidi. OK. A vlastně ještě k tomu rozhovoru minulému, poslední, tam mě zaujalo i vlastně tu kamarádku, nebudeme jmenovat, že vlastně ty říkáš, což by bylo super, kdyby to tak bylo, že teda nemáš stres, nebo že máš jenom ten příjemný stres, ten jakoby na zpestření. Opravdu si to myslíš, že od toho roku 2005 nemáš žádný stres? Takový ten nepříjemný, ten takzvaný distres, že máš jenom ten eustres? Distres je jakoby ten negativní, ten strastiplný, a no eustres jako je ten dobrý. Nevnímám, necítím, že by jsem měl stres, který by ve mně vytvářel nějakou bolest. Jako jel se se mnou autem, jeli jsme za někým, kdo najel do prachu. Ano. Ty si čekal na moji reakci, ten člověk jako nám v podstatě zaprášil, kamínky nám odlítaly na auto, který nám poškrábali kapotu. Ty si čekal schválně na moji reakci a viděl si, jako jestli jsem byl nebo nebyl ve stresu. Že jsi mu to neoplatil, že mu to mohl oplatit Mirek, že ho předjel pár. Neoplatil. Tam bylo hodně toho prachu, tam taky bylo. Pak nám někdo vletěl do... Jo. Někdo v těchto situacích za mě mluví, jako já ti nemůžu říkat slova, protože ty jsi dost inteligentní na to, abys věděl, že slova jsou hovna, takže ano. Já jediný, co ti můžu nabídnout, je skutek, který jsi se mnou prožil. Vletěl nám někdo 2 metry před auto, proč se nám zabrzdil, a ty jsi mohl nacítit tu... Že jsi měl velmi rychlou reakci. Energii. Byl jsi soustředěný, opravdu. A jestli jsem byl nějak naštvaný, nebo jestli jsem nadával, nebo jestli jsem se choval nějak v utrpení. No tak, pohodě. To
To je tvoje odpověď. Tak. Lucko, jakou ty máš zkušenost s Mirkem? Je ve stresu někdy, když je v Indii v Aeru na čele? Když ho tam ten taxikář ho trochu si říkala, ne? Tak tam, jo, no, to bylo dobré. Tam trošičku, do toho telefonu, ne? Že nějak no, zakřičel, ne? Nezakřičel? Jo, ne. Ne. Rozhovor, ale to nebylo jakoby o nějakém stresu, ale spíš jako nahlas vysvětoval furt dokola nějakou situaci, kterou já asi nebyla pochopena z druhé strany, tak to hodně nahlas vysvětloval. A ten taxikář mu krásně právě vysvětloval, protože věděl, že nerozumí našemu jazyku, tak se zeptal, jakým jazykem mluvíme. My říkáme, jsme Češi. Tak on dal do Google jakoby, do překladače jo? češtinu a namluvil tam nějakou zprávu, pak on nám dal přečíst v češtině a tam bylo napsané, jako, že není minulost ani budoucnost, že není vůbec zapotřebí se hněvat, protože jenom teď. A teď, jenom to teď. No a Mirek úplně pak právě bylo krásný, že on řekl, já vím, ty že já. To už tam je, že v tom filmu tvým, to je ano, dobrý. Ano, no. A tam byl Mirek docela v klidu zase na mě. No, protože už pak jako pochopil, ale on... On mu to říkal anglicky, ten taxikář, už tam říkal no future, no past. Přesně. A to už pak říkal, protože nám dal tu zprávu, kde byl úplně konkrétní, co se vlastně děje, yes. Co cítí z Mirka a že vlastně, když bude teď, tak nemusí křičet na někoho do telefonu. Takže byste spěchali na letiště, ne? Nebo na nějaký přípoj jste spěchali, ne? Ne, my jsme jeli jako do města. Mně to přišlo celkově jako absurdní, protože vlastně něco, co já jako jsem si v tu chvíli uvědomil, jako říkám ostatním a něco, co jako cítím, že žiju, mi někdo jiný musí říkat. A ještě jsem se pak uvědomil, proč on vnímá, jenom proto, že já zvýším hlas a vlastně jsem úplně jakoby v pohodě nebo v klidu, jenom jsem prostě, jako na tom není nic, co by tě vyvedlo z rovnováhy. Prostě když je někdo trdl a tele, tak prostě hod musíš využít dalších možností, které máš. Okay. To je zvýšení toho hlasu a řekneš mu, hele, sorry, ale je to takhle, nebo to bude jinak. A prostě když to řekneš a dáš do toho víc té energie, tak ten člověk se buď probudí, anebo je prostě spící a s tím už nic neuděláš. Ale není to důvod k tomu, aby si byl nějak jako rozčílený, že jo? A to je náš nástroj, který my máme k tomu, aby jsme jako zdůraznili, když něco někdo nepochopí, tak zdůraznili tu myšlenku. Jinak nic víc v tom není. Z mýho pohledu. Bylo i v Řecku, kde jsem žila, že když jsem nerozuměla tomu jazyku a tam právě někdo měl docela hodně hlasitý na, jakoby, dialog, tak si říkám, ty se hádají a pak mi to třeba překládali a říkali, zítra bude pršet. Ne, dnes bude pršet, to nevidíš. Oni se vlastně baví o normálních věcech, ale mají tam ten jako, a to měl ten Mirek v tom autě a ten i na to zareagoval, jako prostě buď, že nemusí křičet. A pak vlastně Mirek mu chtěl jako vysvětlit to, co teďka říkal, že tam jako byl jenom důraz v tom hlase, aby ten člověk už pochopil, ale nebyl tam žádný stres, žádná agrese. Což jako jsem právě u toho Mirka zažila, v té Indii jsme zažili hodně situací extrémních a v těch nejvíc se zachovává velmi právě, že v klidu. On je praktický takový, má ten fokus, že? No. To mi tam vlastně v té Indii jako hodně dělá, když jsem viděla, jedu s člověkem, že většinou jsem byla zvyklá, že všechno si zařizuju sama, jedu sama za sebe a teď jsem najednou viděla, že mám člověka, který tu Arunachalu zná, je na něho obrovský spolek a právě jsem cítila, že v těch extrémních situacích, které tam přijdou, on nás úplně jakoby udrží v tom klidu. Jo, jo. No. A vlastně on mu byl zrcadlem, ten, že vlastně ten Mirek něm poznal, že někdy zbytečně moc edukuje druhé, i když o to třeba nestojí, že jo? Že byl takový edukátor, ten taxikář váš, ne? Takový Komenský. Moje zrcadlo. Takový Jan Amos Komenský, který... Nevyžádaný Komenský. To byla ta pointa, přesně. Nevyžádaný Komenský, že? Ano, jo, no. A Mirek to tam popsal, že vlastně? No. A to zrcadlo. Bylo super, že to tam... A tím bychom to mohli zaokrouhlit, protože zde přítomná další osoba už odchází. Už osvícená odchází zase se osvítit dál. A my jdeme do PV9.